Houwaldův regiment a Magna Moravia vás zvou na historický festival pro všechny, včetně rodin s dětmi, nazvaný Lažánky 1643. V pátek 18. května se uskuteční pochodňový průvod Veverskou Bítýškou v 21 hodin. V sobotu potom bude v Lažánkách program pokračovat od 10 hodin, kdy bude akce zahájena. V 10 hodin 15 bude otevřena naučná stezka pro děti. V 11:30 se uskuteční první vystoupení skupiny Rabusa. Ve 13 hodin se uskuteční vystoupení skupiny historického šermu. V 15 hodin bude divadelní vystoupení skupiny Asmodeus. V 16 hodin vyhodnocení dětských soutěží. V 17 hodin rekonstrukce bitvy z roku 1643 a od 18 hodin vystoupí opět skupina Rabusa. Vstupné je dobrovolné. V rámci dne bude pořádán i dobový jarmark.